Věděl jsem o tom, že se stavěla kdysi železnice mezi městy Salechard a Igarka na severní Sibiři o délce nějak přes 1000 kilometrů. Stavěli ji vězňové Gulagu v letech 1947 až 1953. Pracovalo na ní dohromady až 100 000 vězňů. Tak jsem to hledal na satelitních snímcích. U řeky Jenisej jsem tam objevil takovou jako linku, která vede tajgou, což evidentně byly pozůstatky té železnice. No a zjistil jsem, že podél té železnice tam je každých 5 až 10 kilometrů zhluk takových obdélníčků. No a mně došlo, že to prostě jsou bývalý lágry. A fascinovalo mě, kolik jich tam je, tak jsem se začal dívat na internet, jako, jak to tam v nich vypadá, jestli tam jsou nějaké informace a našel jsem toho strašně málo. To mi nedalo spát, tak jsem se prostě rozhodl, že se tam musím podívat sám. Vydali jsme se na místa těch opuštěných táborů a fascinovalo mě, jak jsou zachovalí, včetně různých předmětů vězňů. A přitom to není muzeum. V Gulagu nebyli věznění jenom lidi ze Sovětského svazu, ale národy z celého světa. A nikdo u nás v Evropě neví, jak ty lágry vypadaly. V Rusku v podstatě neexistuje muzeum z bývalého stalinského lágru. A tak jsme se rozhodli ty tábory navštívit ještě jednou a tentokrát je pořádně zmapovat a udělat z toho virtuální muzeum s panoramatickýma fotkama a 3D modelem lágru, tak aby se tam mohlo podívat i víc lidí, než jenom pár nadšenců, kteří jsou schopní snášet komáří bodnutí a sibirskou zimu a pobyt v tajze. Jeli jsme tam už jako v týmu, kde každý přesně měl nějakou svoji roli a každý byl na něco odborník. Kromě mě tam byl Pavel Blažek, je to takový technický hračička, který si ví rady v těch extrémních situacích. Motivace zúčastnit se této akce je to vysvětlení celkem jednoduchý. Prostě možnost podívat se někam, kam se téměř nikdo nemá šanci podívat. David Tědhal, student geodézie, přesně věděl, jakým způsobem se mají zaměřovat baráky. Tak za první jsem se chtěl podívat na tu přírodu, která je vlastně člověkem do dneška nedotčená a zároveň já jsem nic nevěděl o gulazích, nic jsem nevěděl o vězních, kteří tam pracovali, tak i tohle mě na to mákalo. Martin Novák, to je muž do divočiny, dokáže podle mě přežít úplně ve všech extrémních podmínkách. Rok a půl jsem neměl dovolenou, potřeboval jsem si odpočinout. Z Krasnojarsku jsme pluli parníkem po řece Jenisej 3 dny až do města Turuchansk, kousíček pod severním polárním kruhem. Stejnou cestu absolvovali i vězni v podpalubí nákladních člunů. Myslel jsem hodně na to, jak tu plavbu asi prožívali vězni, protože ty neměli vůbec srovnatelný komfort s tím, jaký komfort jsme měli my. Je, slušný.
Pronajali jsme si vrtulník, naložili do něj motorový člun a odletěli 200 kilometrů do osady Janovstán. Odtud jsme plánovali vydat se 30 kilometrů do hlouby tajgy k opuštěnému lágru Ključ, který byl podle satelitních fotek nejzachovalejší. Ta tajga je takový koberec zelený, krásný přírody a najednou taková jak jizva, prostě ta železnice. Té železnici se neřekne jinak než mrtvá trať. Stalin zemřel v březnu 1953 a už 3 týdny na to byla stavba železnice zastavena. Protože prostě neměla opravdu žádný jiný význam, než že to bylo Stalinovo osobní přání. Měli jsme ty foťáky, panoramatickou hlavu a videokameru a solární panely a záložní baterie. Když my jsme se pak vypravili opravdu pěšky do tajgy, tak jsme na zádech každý měli, nevím, pomalu 30 kilo. No, tajga to je velký zážitek. Tajga to je síla. Prosekávání vlastně stále mezi břízkama, jenom břízky, po kilometru samý břízky, nikdy nevidíte průhled. Nikdy jsem se necítil v našich lesích tak stísněně nebo ztraceně, jako jsem se cítil v té tajze. Bude mi tu mačetu, já stále si dělám ještě kůl, aby se člověk mohl držet. Stojíš? Stojíš. Dobrý. Mám. Mačety jsou obě na druhé straně, ale pozor, padá mapa. Dobrý. Mám. Máš ji? Jo. Si jdete třeba z toho náspu bývalý železnice, který pro nás byl vodítkem a okamžitě ztrácíte orientaci a nevíte přesně, jako z jakého směru jste přišli. Sejít z cesty a pak tam bloudit dny a vyhladovět, to si myslím, že může být velmi snadný. Nejvíc jsme se báli medvědů. Už se blížil podzim a medvědi si prostě chtějí co nejvíc najíst a už chtějí jít spát. Jídla jsme měli požehnaně, určitě jim to i na dálku vonilo. My jsme neušli nějak jako velký počet kilometrů, ale tím, jak to bylo tím náročným terénem, to se člověk unaví hodně brzo a byli jsme rádi, že můžeme ulehnout a nabrat síly a těšili jsme se na druhý den, že dorazíme do toho tábora Ključ. Tak kde jsme? Vlastně někde já jsem tady, no. No tady zatím, že jo. A kam až jdem? Ukaž to prstem, kam až jdem. Až sem. Byl tady ten trávě úplně volný. Ještě kilometr a půl. Přímou čarou? Jo. S veškerou jako moderní technikou, s nepromlkovými bundama, teplejma botama, koženýma
Bylo hodně pro nás těžké tam nějak jako vydržet tu chvíli, kdy jsme tam byli. A to jsme tam prostě byli během září, kdy tam ty teploty nebyly nějak jako extrémní, takže když jsme se snažili jako žít do té role těch vězňů, tak to si myslím, že je nepředstavitelný. Ne? Po 2 dnech pochodu jsme se dostali k táboru jménem Ključ, který měl být podle satelitních snímků ve velmi dobrém stavu. Schořilo letos. A ten byl 100% zachovalej. Jsem si říkal, pro boha, jak je možný, že ten tábor tady stojí 50-60 let, krásnej, zachovalej, a pár týdnů předtím, než my tam dorazíme, s úmyslem ho nějakým způsobem zdokumentovat, tak lehne popelem. Ukaž právě to spečený sklo. Moc pěkný. Tamhle je usnatý drát. Když jsem viděl ty zbytky lágru Ključ, tak mi vlastně jako došlo, že to, co děláme, že to asi má nějaký smysl, že to je důležitý, že je prostě potřeba ty tábory nějak zadokumentovat právě proto, že můžou hrozně snadno vlastně zmizet. To už je na práci archeologa. Tajga si ty baráky prostě vezme zpět a nezbude po nich prakticky nic a opravdu už tam bude jenom práce pro archeologii. Když jsme se vrátili do Janova stanu, tak to pro nás byl Hilton. Zatopili jsme, měli jsme teplo a měli jsme hlavně postel, tvrdou postel, takže už žádný vytvarovaný záda podle místních kořenů. Hrozně nás to nabilo energií, zase něco znovu podniknout a dál jakoby se snažit o to získat to, za čím jsme tam šli. Padlo rozhodnutí vydat se po řece Turuchán člunem 200 kilometrů zpět do města Turuchánsk. Po cestě jsme plánovali prozkoumat opuštěný tábory podél řeky, které ale podle satelitních snímků nebyly v moc dobrém stavu. Bacha, ať neodplave. Ne, videovku. Ne. Nevím na teďku. Když to dáme na hloubku a ono si sedne. Jedna z největších mých chyb během téhle expedice byla, že při pronájmu lodi jsem se spokojil s tím, že nám dali k tomu člunu starý sovětský motor značky Vichr 30. Sice hezky zní, že to bude Vichr, ale prostě byla to stará sovětská technika, kterou když viděli ty pracovníci meteorologické stanice, tak se nám začali jako trochu smát, protože prostě ten Vichr 30 je proslavený hlavně tím, že je mimořádně nespolehlivý. Naštěstí ty pracovníci meteostanice dokázali tam nějak něco malinko poštelovat a motor nakonec nějak chytnul. Když si člověk právě vezme do úvahy to, že je 200 km od nejbližší osady, že tam není ani živáčka, železnice tam nikdy nefungovala a najednou je tam prostě obrovský železobetonový most, který tam stojí 70 let, tak je to takový jako hodně zvláštní pomník té celé nesmyslné stavby.
Já jsem vylez nahoru na ten mostní pilíř, pak jsem si najednou všimnul, že v tom betonu jsou otisknuté boty. A řeknete si, ty krásu, najednou jakoby propojení, prostě, že tam někdo jako stál, byl ten beton, mrznul, pravděpodobně umřel. Jde člověk lesem a najednou tam prostě stojí lokomotiva. Tak si člověk říká, co to tady vlastně dělá. Ta věc se sem jakoby vůbec nehodí a nemá tady co dělat v tom lese. A je to vlastně úplně absurdní až bizarní, když vidíte lokomotivy, které jsou autogenem rozřezaný tak, aby byly nepoužitelný. A dodnes tam stojí někde v tajze, nikdo je samozřejmě od té doby jako nepoužil a ani by je nepoužil. Já jsem zažil teploty -42, když jsme kempovali venku. A tak jsem netrpěl jako na té Sibiři. Protože prostě při těch -42, pokud je to suchý mráz, tak pocitově vás to tak jako netrápí. Ale když je kolem nuly, nebo třeba do těch -5 a prší, mrholí, to je náročný. To vám bere strašný energie. Tak, teď mi dej, prosím tě, ten zelený, jasný. Dejte mi tam. Je tam neutrál, jo. Ten den přestal ten motor fungovat úplně a už prostě jsme ho nenastartovali, už ani jednou. Raz, dva. A už to zase lítáme. A z začátku, když bouchnul ten motor, tak jsme zkoušeli jakože použít vesla, ale samozřejmě jsme urvali takový ty závěsy v té lodi, takže to bylo totálně jako bez šance. Pěkně podekl. Byli jsme bez motorů, dostali jsme se svým způsobem vězněma té situace, té přírody. Úplně jsme přestali být schopní nějakým způsobem situaci ovlivňovat a nechali jsme se ovlivňovat vlastně my tou situací a tou přírodou. Benzínem a uzením. Když jsme si udělali takový rychlý výpočty, tak jsme zjistili, že vlastně zbytek celé naší výpravy musíme strávit v malé lodičce a nechat se unášet proudem, protože to je vlastně jediná možnost, jak stihnout letadlo, na který už máme koupené letenky. V tyhle ty dny jsem byl přesvědčen vlastně o tom, že to je konec výpravy, že se vrátíme vlastně s nepořízenou, že to nevyšlo. Protože jsme šetřili čas, takže jsme si vařili už i ve člunu. Rozebral jsem vařič od benzínu, aby nám tam nesmrděl. Vyklepával jsem ho do řeky a jejda. V dálci jsme slyšeli hřmění, nevěděli jsme, co to je, ale byli jsme si jistí, že letadlo to není. Ten hukot se jako blížil a zvyšoval se a za ohybem se prostě objevila jedoucí loď.
Během 2 dnů jsme se dostali zpátky do Turuchansku. Do odletu nám zbývalo jenom 5 dní. Z předchozí expedice jsem věděl, že nějakých 170 km na sever po Jeniseji se nacházejí tábory u opuštěné osady Jermakovo. No a doufali jsme, že aspoň jeden z nich by mohl být pořád dobře zachovaný. Tak. No, to je Nám se podařilo se domluvit s mnichama v Turuchansku z místního kláštera, že by nás odvezli svým motorovým člunem. Mělo to velký riziko a to, že se nesmělo zkazit počasí, protože když je silný vítr a rozbouří se Jenisej, tak se po něm nedá na motorových člunech jezdit. Сюда встанете, чтобы на редан выскочить. A aby, jestli řekne, že máte jít jako dopředu se trošku, aby jsme vyšli na ten radiál. Dopředu. Foukal vítr, to znamená, že vlny byly takový půlmetrový až metrový a nárazy do člunu při té rychlosti do těch tvrdých sedaček byly hodně tvrdý. Ta cesta trvá 5 hodin, tak si představte, že 5 hodin sedíte na takovém tom kovbojském bejku, který se vás snaží schodit. Jenom jsme tak byli schoulený a hibernovali jsme a doufali jsme, že to co nejrychleji uteče. Po cestě jsme se zastavili ještě v jednom hodně zajímavém místě, to je u malinký osady Kurejka. Tam byl Stalin v carském vyhnanství. No a nad tím domkem, ve kterém on trávil to vyhnanství, tak potom v 50. letech věznové Gulagu opět postavili obří panteon. Uprostřed Sibiře stavět panteon, kde povinně museli všechny lodi, které kolem proprovovali, zastavit, všichni museli vystoupit, všichni museli vzdát hold. To prostě, to nechápete. Ten panteon postupně byl samozřejmě zrušen ještě v 50. letech za Chruščova, potom někdy v 80. letech nebo 90. letech úplně vyhořel a někdy před 10 lety tam nějaký podnikatel chtěl postavit znovu sochu Stalina, že tam bude vozit turisty, ale tu se místním aktivistům podařilo strhnout. Tak si taky člověk vlastně uvědomí, jaký to byl rozdíl být vězněm na Sibiři za cara a jaký to byl rozdíl být tam vězněm za Stalina. Za cara tam ti bolševici prostě měli vlastně plný komfort. Měli svoji domácí, měli svoji chaloupku, mohli si psát jako spisy, jaký chtěli. No a když pak Stalin na ty stejné místa poslal 100 000 lidí o nějakých 40 let později, tak to byl prostě hlad, mráz, smrt, naprostá beznaděj a otrocká práce. Od Panteonu jsme pokračovali po Jeniseji až do Jermakova a odtud zase několik kilometrů tajgou. Tam jsme se konečně dočkali. Nejdřív jsme narazili na psí boudy. Tam byli chováni strážní psi, kteří byli u každého tábora. To vypadá, jako kdyby ty psy tam byly v podstatě ještě včera. Působí to vlastně docela dost intenzivně. Člověk tam vlastně přišel a najednou nebyl v nějakém muzeu, ale jako přímo to bylo ten skutečný lágr, kde skutečně žili ty lidi tam jako trpěli, umírali a najednou prostě na člověka dopadne ta tíseň toho místa. Je to jak z nějaký
jak z nějaký pohádky nebo jak z nějakého sci-fi románu, kdy prostě ze dne na den najednou zmizí civilizace z nějakého města a zůstanou tam všechny ty předměty a atributy běžného života, ale zmizejí ty lidi. No tam ty zdi? Jo, tak tady od tý, no. No tady od cíti. Tady od tý, jo? 5,56, 5,66, 89 cm. My jsme začali prostě ty domy jeden po druhém pořádně dokumentovat. Viděli jsme, že vlastně času máme málo, měli jsme na to jenom 3 dny a 4. den už jsme byli domluveni, že se pro nás vrátí Mniši na člunu a dovezou nás na letadlo. Každé panorama ve finále je 95 fotografií a nesmí vám žádná chybět. Protože pak by samozřejmě jste nebyl schopen takzvaně sestyčovat ty panoramata dohromady a mít jakoby těch 360. Byl úplně minimální čas na odpočinek. My jsme opravdu jako jsme věděli, že teď máme poslední 3 dny, kdy můžeme jako něco vlastně zdokumentovat a přivést, že teď vlastně na samém závěru té expedice jsme se dostali tam, jako co jsme mysleli, že budeme mít od samého začátku. Ale, hezký. Kdy? Půda, komu? No, krásně zapadá. Tak tady by měl být hodně, protože jak... Ještě to ještě hledaňme. Tady to taky by šlo složit, hele. Ten růžový. To je vevnitř. To je z jaký části? Jo, takhle. Koukej, takhle. Když jsme prohrávávali kamna, tak jsme našli třeba zmačkaný, nespálený dopisy od vězňů nebo pro vězně, spoustu osobních věcí. Našli jsme například i deník vězně, který si tam zapisoval hlavně třeba nějaké technické poznámky, ale do toho tam měl i nějaký verše nebo texty písniček a i nějaké osobní poznámky o tom, že se právě dozvěděl, že zemřela jeho dobrá kamarádka na přístavbě železnice v Mongolsku. To musím říct, že bylo hodně silný najít takovýhle artefakt, kde se člověk najednou dostane opravdu k myšlenkám konkrétních lidí, co tam byli. Když vidíte na těch palendách ty jejich jména, že tam je den, já nevím, nástupu, den, kdy by měli jít ven, nejmenší číslici jsme našli 8, takže prostě si uvědomíte, ty lidi tam byli 8 let, víte, že jenom v létě na měsíc a půl, 2 je tam trošku solidní počasí a zbytek je tam neuvěřitelná zima. To prostě je fakt, to je nepopsatelné. Samotka je jednoznačně asi to nejhorší místo. Párkrát jsme se tam navzájem zavřeli, aby jsme pocítili to, co tam mohlo být. A je to strašně nepříjemný. Po 10 minutách naprostého ticha, uzavřené místnosti, kde není absolutně vůbec nic, jenom okýnko 30x40. To zlomí snad každýho ducha, který by tam byl zavřený. Ten poslední 3. den už ráno napadl sníh, regulérně mrzlo. Už to začalo klouzat, už nebylo tak jako snadný se dostat do těch baráků po tom sněhu. Ta tajga řekla, tak stačilo, teď už prostě si to zase beru zpět, už začíná zima a tady už jako toho víc nezdokumentujete. Pocit, že se vracíme, že máme ty materiály, že jsme to všechno dobře nafotili a natočili a zadokumentovali, že budeme mít z čeho prostě stavět to virtuální muzeum, tak ten byl musím říct, velmi příjemný, ale to, co jsme zmapovali, je stejně jen kapka v moři, protože po celém Sovětském svazu bylo těch lágrů až 30 000 a prošlo jima na 20 milionů lidí. Tak doufám, že ta naše práce aspoň trochu přispěje k tomu, aby se na ně nezapomnělo.